Kde mám Ariánku? Tady je! Auto! Tohle je auto? Autíčko. Takhle malý autíčko? Do toho se táta s Aikou nevejde? Ne. Ne? Tady je panenka. A ukáž, jaká panenka? Ukáž, tam je panenka? Není. To nespíví. Nespíví, nespívá. Ahoj lidi, tady Tari a... A Janda! A vítejte u tohohle videa! Tyhle videa! A dávejte lajky! Lajky, hodně! Hodně lajků? Hodně! Takhle hodně! Dávejte lajky, odmítejte tenhle kanál, klikejte na zvoneček, určitě nakupujte můj merch, krásný merch, nejlepší, na enjoythemovement.cz. A tady. To je taky merch? Jo. Co tam hledáme? Co tam je? Auto. Co tam je? Auto. Kde? Tam. A, jo, vezmem to? Tak jo. Ne. Než, tak táta to vezme, jo? Jdi zpátky, opatrně. Je. Není zač, Aiko. Co? Jak to, že se to teď neotáčelo? Jak to funguje? Ty, to je tak rychlý. Já to vůbec nestíhám. Dáš tam takhle autíčko a ono takhle prostě jezdí. What's your name? Ayana. Yes! She cool a good girl. To je kabelka. To je na hlavu. Ne, to je kabelka. To je na hlavu. Co tam máš? Toto hlavičko. Já to nevidím. Jak to? Protože já to nevidím. Ale proč tam nevidíš? Protože je to otočení. Aha. Já to nemám špatně. Nemáš to špatně? Mám to dobře. Jo? Jo. A proč dáváš miminko do tašky? Já tam dávám miminko a tam bude spínkat. Miminko bude spínkat v tašce? No. Miminka nespí v taškách. Pinka postýlku? Ano, v postýlce. Ty chceš kolíbku? Jo. Tak ji vezmi. Je tam jačké balonky. Takhle? Takhle se berou miminka. Kam ji neseš? Jeee. Yeah. Udělám tři. Ne, dva. A česká. Hřeben? Hřeben, jo. Tak tady Ariánka zkoušela mluvit ukrajinsky. Chtěla říct rozčoska, jakože hřeben ukrajinsky. Šup. Musíš opatrně sama nahoru vyjít. Co? Cože? Tohle je moje dcera? Oh. Ty jsi parkouristka? Já. Cože? Opatrně, ne? Jo? Drž se, drž se. Pomalu. Oh, pomalu. Ty jsi to zvládla? Tak můžeš česat panenku. Ty jsi vzala hřeben, abys mohla rozčesat panenku. Nevadí. Co se stalo? Já to odkladu. Ty to poskládáš? No. Ta panenka je hodnější jak ty? Ta panenka nezlobí vůbec. Já taky nezlobím. Ty zlobíš? Ne, já jsem hodná. Nejseš hodná. Máma říkala jo. Máma říkala ne. Máma říkala jo. Máma říkala, že zlobíš. Nezlobím, říká máma. Tak dobře. Mám motýlku. Kde máš motýlku? Motýlka? Tam, tak jo. Jak jako v bundě máš motýlka, to nechápu. To mi vysvětli. Jakýho motýlka, to mi ukáž teda. Kde? Kde máš motýlka? No, ukáž. Já nevím. Já nevím. Jak byly do lesa. No, jak jsou v lese, ale on si sem sednul a pak odletěl pryč, ne? No. On tam nezůstal na celou dobu. A kde je? No, no odletěl domů. Já si novou. Ty chceš novýho motýlka? Já nevím, jak ti sehnat novýho motýlka, to se omlouvám. Nevadí. Tak tu tady uletí. Stejně uletí? Ten uletí. Jo. Tak jdeme. Tak jdeme? Už to nevadí? A řekni lidem, jak se ti stalo tohle? Jak máš baby? Skákala na štář. Na polštář? Jo. Ariánka opravdu chtěla prostě skočit na polštář, polštář byl na kraji postele, postel je u zdi a je tam takový, u babičky se to stalo, tam takový lemování dřevěný, který je asi 2-3 cm od zdi, prostě takový jako prkno, jo, nalepený na zeď, takhle kolem postele a prostě Ariánka skákala na polštář a skákala moc k té zdi, takže minula polštář a přímo to narvala nosem mezi vlastně obočím a
nosem do tohohle místa a tam si to rozsekla, takže jsme jeli okamžitě do nemocnice na šití, no. Hnusný zážitek ji vidět takhle jakoby zraněnou. Teď to má pár dní, v podstatě to má nosit týden, 7 dní, teď to má 3. den od té nehody. A dali tam takovýho motýlka, takovou náplast, která jí to má jakoby držet u sebe, aby jí to srostlo, takže jí to nešili. Není to teda její první větší úraz, ale stane se prostě. Ty jsi to zvládla. Táta dá ruku, ty se chytneš rukama a nohama. A drž se. A táta tě dá na gauč. Du. Hopá. Teleport. Lehne. Ajka takhle lehne. Táta takhle dá ručku. Ajka chytne nožkama, ručkama. A táta chytne a hodí na gauč. Hopá. Až ulítne bota z toho. Kde máš botu? Tenhle. Ty jsi už tenhle míč? Ten je větší. Promiň. Dobrý, hop. Kámo, tak teď jsem se málem pokakal strachy, protože ta telka rozhodně nebyla levná. Tohle? Na. Ty krásu, to je bublinek, to je moc bublinek. Ajko, tolik bublinek. Ta podlaha je teď mokrá. Klouže to, jo? Pozor na to. Co to je za pohyby? Velká šikulka. Ty do koše to dáš, jo? No jo, tyhle věci už umíš, to jsou základy pro tebe. Mňam, mňam, mňam. Můžu si dát zmrzku, Ajko, prosím. Jednu zmrzku, děkuju, mňam, mňam, mňam. Tak, teď jsem jí dojet, na. Už tam není. Další zmrzka! Mňam, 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 mňam. A, už je, snězená. Vajíku, pojď nám hrát. Arianko, já bych si s tebou klidně šel hrát, ale je tam ten smradlavý chlupatej hobičák. Ano. No a co, tak jsem tady, je to ti vadí? Jo. Proč ti to vadí? Protože to vadí. Protože to řekla nějaká chlupatá malá krysa? Jaká chlupatá krysa? Ty chlupatá opice smradlavá! Jsi se mnou nebo s Newfíkem? Newfíkem. Já s Newfíkem, máš říct, že jsi se mnou s tátou? 6.5 hours later. Arianko, takže ty jsi se mnou? Jo. A ne s Newfíkem? Ne. Dobrý, já už jsem se lékl. Uf. Arianko, Arianko, já myslel, že jsi moje kamarádka. Jo, ukaž to lidi. Cože? Co to dělá? Tady to vypadá, lidi, že už tady Newfík někdy byl, protože je to tady okousaný. Koukejte. Já to byl. Ty jsi to byla? Jo. Ty jsi tak silná. Opatrně, táta ti pomůže, jo? Jo. Hezky. Kde je Newfík? Hledej. Tam. Ty jsi ho našla? Jo. A kde je? Tam. Newfíku, Newfíku, Newfíku. Arianka tě našla. Sakra práce, já myslela, že jsem neviditelný. No nic, Arianka má strašně dobrý oči. Newfíku, pojď s tebou se hrát. A to je moje hračka. To je moje hračka? Arianko, Arianko, já jsem nevěděl, že to je hračka. Ježišmarjo, já mám modrý zadek. Co se to stalo? Pomoc! Počítej, Arianko, do 10 a já se před tebou schovám. Do kočátku? Ne, tady počítej a já se jdu schovat. Jedna, dva, jo. Ne, pak je 3. 3. Tak, tady mě určitě nenajde za dveřma. Jak to, že jsi mě našla? Myslíš, že já si našla tebe. Tak, Arianka tam dala teď polštářek. A hledá Dečku. Kde máš Dečku? 1, 4. 2. 2. Jaký 4? Co to blázníš? Jste prank. Jaký prank? To děláme děti. A ty to děláš taky? Ne, já to nedělám. Ano, je to tak. Arianka pomáhala dětem starý kempu na mě dělat prankový terory.
Tak moc hodný mimino to bylo. OK, lidi, jsme na konci videa. My moc doufáme za Riankou, že se vám tohle to videjko líbilo. Pokud ano, dávejte lajčíky o 106, dejte odběr na tenhle kanál, klikněte na zvoneček. Newfiki odebírejte. Newfiku v merch můžete pořídit na enjoythemovement.cz. Ty hlupatej, natáčíme videjka, už je konec. No tak to k vám rozhodně nepůjdu, spíš půjdu od vás. Utíkám. Nakupujte můj merch, já se s váma loučím, pozdravujte mámu a uvidíme se společně u dalších chlupatých videí. Tak jo, pozdravujte mámu, uvidíme se společně u dalších chlupatých videí. Ahoj. Ahoj.